Video. A dneska po těch asi přibližně 2 rokách se s váma zdravím, zrovna sněží, takže pokud i u vás sněží, tak napište do komentářů. A jelikož se stalo hodně věcí, tak asi vám to řeknu něco. Mezitím, co jsem nenatáčel nebo jsem natáčel nějaký blbosti na YouTube, tak jsem našel spoustu jiných her, které bych mohl natočit a trochu jsem upgradeoval a bude mě možná i líp slyšet a takhle. Snad. A jelikož už hraju nějakou hru, tak vám ji chci ukázat. A je to hra, která bohužel nevím, jak se jmenuje, protože jsem moc líný se na to kouknout. Ale je to věc, co jsem možná to pak kouknula, tak to je jedno. Je tady o to, že musím zničit všechny planety, což je nádherný, ale to je asi jedno. A dneska budeme hrát 3 hry, řeknete, jaká hra je nejlepší. Samozřejmě už jsem je trochu rozehrál, aby už jste viděli přesně, o co tam jde a abych nehrál nějaký ty nudné začátky. Tak už jsem to trochu rozehrál a není to vůbec kvůli tomu, že tu hru jsem předtím hrál a napadlo mě ji natočit. Ne, vůbec. Když si to myslíte, tak si to myslíte špatně. I když možná máte pravdu, ale tak to je jedno. Aspoň to mám takhle připravený. A hned vám řeknu, o co děkuju za reklamu. Takže to asi na chvíli střihnu. Už jsem zpět, lidi, a jdeme dál pokračovat v hraní. Nevím, proč hned takhle rychle reklama. No, tak to je jedno. Ale samozřejmě v tajlandské hře mám i takovýhle turetky za gemy, který získávám v tady těch questech různých, jo, tak já si jenom vyzvednu. Tak, no, vyzvedni se, dělej. To jsou takový daily login. Ježiš, on je boss fight. A tak si to vyzvednu. Ještě, co to je za chcípáka tadyhle, to zase. Tak tomu pořádně dáme tady pár abilitek. A jinak za každou planetu většinou získám to nějakou věc. A to je 28. planeta. A jak vidíte, tady ty zámky, na které tady teď jako vyklikám. A je to vpravo dole. Máte různý ty zámečky a ty různé ability, na které můžu takhle klikat. A ty, který nemám odemknutý. Takže teď myslím planet 29, což bude hned po tady tý. Tady to je bohužel boss fight, ale tak to je jedno. Tak pak by tam jsem měla získat nějakou novou takovouhle abilitku. Takže jsem na to zvědavej. Co to bude za abilitu, ale jo, dobrý, zabili jsme tady bosse. I když to úplně nevypadalo jako boss, ale takže jo. Kdo se ptal. A už bych si to rád claimnul. A teď určitě dostanu reklamu. Jsem zpět, lidi, reklamu jsem hezky překlikl, trvalo to docela dlouho, takže jsem to vystřihl, nebo prostě pozastavil to video. A hele, máme novou abilitu, co to je? Nádhera. Zapíchneme do toho nějakou takovou, jo, aha, to bouchne po chvíli, nebo my do toho musíme nějakou raketu fláknout, to by to bouchlo, víte, více, jdeme klikat, jdeme klikat, jdeme klikat, na tady to střílejte, hezky. Až u 37. levelu dostanu další. A protože my tady můžeme mít Space 2, Space 3, Space 4, Space 5. No, nevím, jak je to, jako jestli jsou to nějaké kampaně a takhle, jestli si můžeme prohlížet ty planety a takhle, já jsem to ještě neskoušel, ale můžu se kouknout. Co to je? Tak dávám start. No, tak to je pěkně easy. A tady dám pár tady těch minutových cípe. Jsem si v další. Aha, my asi. Tak děkuju za reklamu. My asi je takhle mám nějaký čas. Dokavať to musíme zabít. A jo, tak já už jsem to udělal. A budeme za to dostávat nějaký odměny, jasně. Tak to je hezký. Se mi moc líbí. Když ale my tomu dáváme hrozný damage. Jo, my máme asi čas vždycky, kolik jich můžeme za celou dobu jakoby zabít, nebo já nevím. Ty víš co, jdeme tady dát pár abilitek. Sky. Kam poklikátý, budu mít vždycky za každou jakoby reklamu.
Ach jo, co to je zase za reklamu, to je nějaký Homo habilis. Tak, doufám, že už máme na videu 5 minut, takže se tady to bude trochu další videjko, doufám, že vám to nevadí. To je mě vůbec. A já dobrý, už to explodovalo vždycky, ale nejsem si jistý, jestli stihneme jich udělat tolik. Já nevím, co na to se dostaneme z těch čestek. Vždycky nějaký boss fight, to mě nebaví. A tak útočíme jako, no konečně. A vždycky si vyplýtvám všechny abilitky. A pak je nemám na co vždycky použít, abych si je měl vždycky našetřit, dát jich tam pár a počkat, jestli ho to zabije nebo ne. Ale co se nám krátí čas, no tak já už jich pár tady použiju, menších. Ta černá díra dělá úplný. A trvá 30 sekund, než se nabije a udělá si úplný. A já mám teď strach, že už tady toho se nějak nedáváme. To vypadá krásně. Zabili jsme jich asi 5. Možná je to taky tím, že mám dost malý level a takovýhle, že mám moc slabý jakoby ty zbraně a je to na to ještě moc, ale řekl bych, že mu zatím docela dáváme. Když ne? Dobře, my bychom se měli přesunout na novou hru, ale tak uděláme to takhle, že zkusíme ještě tady párkrát s tím zabojovat, jestli to nedáme, tak pak tam na druhou hru. Spíš hru ne. To je jedno. A hned potom, no asi ještě tady udělám opening ty chesty, když nevím, jak to funguje. Ale já mám strach, že už to asi nedáme. Já mám nás zkusím takhle uklikat, ale jo, tref se sem, střílej. Tak ty střílej, zeleňáku. Zelená tureto, střílej. Kamže, střel už, teď střel. No, ano, jak na povel, ale úplně. Abilitky. Střílej, prosím, vy ho dáte, vy ho musíte dát teď. Kao, co vám na tom tak dlouho trvá, teď už jste v tom středu úplně, kamo. Yes. Ne, to z dalšího moha byli z tadyhle. Čau lidi, už jsem zpět. Možná to byla lehká ozvěna, ale na to se omlouvám. A já bych teď někde měl dostat teda ty odměny. Jestli chcete říct pravdu, tak žádnou odměnu tady nemám. To je nádherný. No, krásná reklama. Tak jo lidi, už jsem zpět. Oni mi se žádný nedostal. Takže asi vám ukážu další hru. Ne, počkat. Hele, on se mi nazdětlo. No, tak hele, nevím, jestli od něj byly ty peníze, ale budu dělat jako, že jsem nějakou odměnu dostal. I když, no, nevidím prostě nic, že bych dostal, tady v tom nic nebudu hledat. Když to mě to bylo hezký, jo, tak nevidím mě, aha, tady to možná, ne. Já chci svoji odměnu. Daily boss. A zase jsem od bossa úplný. Ježiš, co je tady to za, zase. Homo erectus, to je tady nic to. Tak to byl jináčí boss. Nejtěžší boss ze všech, musím uznat. Víte, co, už se přesuneme asi na další hru. Jakoby, že by si koupil ještě tady to, že bych na to našetřil. Ne, přesunu se na další hru. Čau lidi, už jsem u další hry, což bude poslední, asi si dáme jenom kousek, protože jsme dlouho, jakoby, to jsem strávil týmí hry a hlavně jsem toho strávil u reklam. Takže to bude takhle narychlo a je to Balloons, TD, Battles a v tady té hře ani už nepamatuju, jestli jsem dobrý nebo špatný, ale minimálně vím, že tady mám nějaký ty lepší počet, tam je free spin. To by asi o tady té hry už vím, jako jak se tak nějak hraje, ale
přece jen, možná byste ho chtěla trochu osvěžit. Zahrát a natočit. Myslím, že už jsem ji asi párkrát natáčel, ale to jsem byl ještě docela plebák v té týře, vím. Oh yes! 40. Tak jo, takže, jelikož teď mám pár těch... Počkej. Kde se to dělá? Jde nějaký? Nechci tady na tu blbost. Pavros and Tavros. To je ono. Tavros. Ne, Pavros, Tavros, Pavros. On je to samý. Full. Není full? No, tak to mě. Ano, možná toho Gluga. Ne, já jsem to nechtěl koupit. Jež to je skvělý. No, tak jsem utratil přesně tu nejlepší věc, i když možná ani špatná nebyla, ale možná určitě ano. Ach je. Ach je. No tak to se to nezdařilo, ale nevadí. Takže... Teď si budu hrát tady honstu za 5 těch medailí a uvidíme, jestli něco vyhraju teda, no. Mohl by jsem teoreticky, nemám špatný věci. Tak, ale už by se to mohlo načíst. Takhle načítáme. Ne? Myslím si, že u tadyhle to asi skysnu, nebo já nevím. Ne, jo, hezky, konečně. Ne, jo, tak ne, jo, jo, ne. A hezky, pěkně, nádherný. Jež to je krásná mapa, ale jsem rady. Ten cápek zřejmě taky ví, že je to dobrá mapa, i když... A to je hrozná mapa. No. Mám hrozně moc peněz. Ano. Oh yes. Mám hodně peněz. Kamo, polož to! Hezky. No. Tak ale makáme. Ne, cápku musíš mě hned spamovat, tak to je ale... Come on, i když jakoby on to docela dává, tak pohoda. Jinak, jestli chcete vědět, kdo jsem, já jsem ten vpravo. Jsem Frangat Wizard 74092, ano. Ne, Frankamers 14. Jak originální, kámo. No. Tak nádhera. Tak to je krásná hra. Tak asi jsem vám nevysvětlil, o co tady jde, ale já myslím, že to asi všichni chápete, ale pro někoho, kdo to nechápe, tak ho ještě trochu vysvětlím. Balonky, boom, prásk. Doufám, že vám to stačí, protože nic jiného nejsem schopný říct, takže doufám, že jste šťastný za můj proslov. Ano, přesně takhle si musíte tvářit ten cápek vpravo nahoře. Teď už ne, ale to je jedno. Ty balonky docela umírají, jak se na to tak koukám. Ninja jim docela dává. No, co bych mohl našetřit? Na tady to? Yes, sir. Já tam nemám? Really? Ani takhle? Tak na co tady mám? Já se tady nemám na nic, takže to je nádherný. Ach jo. Ale tak trochu dobýváme, zabýváme. Ne. Cápku. Co si jako myslíš? Musíme trochu boostnout, aby se trochu pohli, protože jako ten cápek vůbec jako je úplně nějaký divný mi přijde. Takový divný, no. Takový úplně divný. A jinak, když se ptáte, proč jsem použil na bose, i když tam žádný... Ne. Víte vy co? Hej, to nemá smysl. Já budu končit. S Bohem.